Na podzim se v Čechách tradičně loví rybníky. Výlov je vyvrcholením celoroční rybářské práce a většina z nás jej má spojen především s oblastí jižních Čech. Vylovují se ale i rybníky na Mladoboleslavsku. Jedním z nich je Vorlík u Dlouhé Lhoty. Rybáři zde sítě zatáhli v sobotu 10. listopadu. Rybník Vorlík má rozlohu 2 hektary. Byl postavený v roce 1963 na původní louce. No, je to v podstatě to byl meliorační rybník, nebo je to meliorační rybník, a teď nám slouží k chovu ryb. Máme nasazený kapry, pár amurů, tolstolobiky, líny, štiky, aby to něco udržovali. No, to je tak všechno bílá ryba, nějaká malá bílá ryba, no. Výlov není záležitostí jednoho dne. Během pracovního týdne rybáři opatrně vypustí vodu z rybníka a o víkendovém ránu hned za svítání roztáhnou sítě a postavy v gumových pláštích a vysokých botách se vydají do studeného bahna. Rybník začínáme vypouštět v úterý, někdy ve středu. Je to daný zase nějakýma srážkama, nějakou vodou, která je. V podstatě od ty středy už tady připravujeme zázemí, jak říkám, a v pátek natahujeme takzvanou podložku, na kterou, což je rybářská technika, kterou se ty ryby potom vyloví z ty vody. Jo. No a v sobotu to vrcholí, těch 8 hodin začínáme lovit, no a končí to zpravidla kolem 12. hodiny. Výlov je pro rybaře jakýmsi vrcholem sezóny a právě tady při tom výlovu se může pobavit i veřejnost. Dnes tady byly k nabídce ryby za výhodné ceny. Mohli se tady lidé občerstvit pivem, klobásami a také mohli od 12 hodin poslouchat country hudbu v podání místní country kapely. Výlovem rybářům práce ale zdaleka nekončí. Ten rybník přes zimu bývá zpravidla vypuštěný, aby zapůsobili mrazy na bahno a na všechny ty rostliny, které tady jsou nežádoucí. A někdy začátkem února se to nechává napustit. Když je tam trochu vody a trochu ledu, tak se to ošetřuje vápnem, aby se eliminovaly nějaké škůdci a zase nějaké ty choroby, které tam jsou. No a pokračuje to tím, že někdy v březnu, v dubnu až květnu začínáme nasazovat ryby. A průběžně ty ryby krmíme, průběžně ten rybník obsekáváme od trav, které jsou nežádoucí, aby to prostě mělo nějakou tu kulturu, která s tím by měla souviset, no, aby to nebylo zarostlý. Konzumujete na Vánoce kapra? Ne, vůbec. Jednak mi kapra moc nechutná a jednak je to, máme kuřecí řízky teda a kapra je strašně zdlouhavý, než se to obere a my se vždycky těšíme na dárky. A přesto ten výlov tady jako nadchlo vás to nějak, nebo líbil se vám? Tak je to zajímavý, vidím to poprvé, nikdy jsem na výlovu nebyla, tak je to zajímavý vidět to takhle, jak to probíhá, jak se to, co se tady vlastně jakoby děje, nebo jak se to dělá. Navzdory tomu, co jsme teď slyšeli, skončí většina ryb, které byly tady dnes uloveny, přece jenom na vánočním stole. České Vánoce a kapr k sobě prostě patří. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská, Dlouhá Lhota.